Když nám, laikům, se řekne slovo pesticidy, tak řada z nás si představí různé věci. Co si představíte vy, jako člověk, který s ním má trošku jiný kontakt než my? No, já vždycky je dobré se zamyslet nad tím, co znamená to slovo. Tak začal bych od toho, pest je škůdce a cidní znamená zabíjecí. To znamená, je to prostředek na zabíjení škůdců. Původně to slovo vzniklo takhle, takže jsou to nějaké látky, většinou chemické, které pomáhají člověku hubit to, co člověk ve svém měření považuje za škůdce. To je docela důležité, protože v mnoha případech můžeme vnímat jako škůdce organismy, které jinak ale mají svoji roli v životním prostředí a je důležité, aby tam přežívali. Takže samozřejmě z toho rovnou vyplývá, že pesticidy můžou mít nejenom ty žádané a pro nás pozitivní efekty, ale řekněme i ty nežádané a méně pozitivní.